Přátelé, já vás zdravím. Tak cestou do pivovaru jsem dneska našel tenhle ten tape deck z roku 1982 až 85. Jo, to jsou léta, kdy se vyráběl. Je ještě docela špinavý. A hlavně vůbec nevím, jestli je funkční nebo nefunkční. Ale co už vím teďka, tak tenhle ten tape deck nemá výstup na sluchátka, jo? Tohle je na mikrofony. A ani vzadu jsem nenašel výstup na sluchátka. Což zase tak úplně nevadí, že jo? Dáváme to hlavně do zesilovače, jo? Tak to v pohodě půjde propojit, jo? Cinčový výstupy tam jsou, analogový. Ale není tam sluchátka. Sluchátkový výstup. A jinak jsem teďka v Andělském pivovaru a musím si tady svítit na telefonu svým světýlkem, protože nade mnou zrovna neudělali to, co všude u ostatních stolů je tohle, ale u ostatních stolů jsou zase rezervace, jo. Takže tam sedět nemůžu. Sice už tady mám druhý pivo, zatím se nikdo na ty rezervace nehrne, ale budíš, no, mají tady rezervace. A proč tady jsem? Protože jsem čet, že mají strašně dobrou patnáctku, což můžu potvrdit, už jsem jednu vypil. Teď se s váma takhle napiju druhý patnáctky. Ona teda stojí 75 korun, jo. Což je dost, ale prostě je to dobrý pivo. A chtěl jsem si dát 11, ale nedám si ji, protože 11 je jenom o 10 korun levnější. Jo, tak to si myslím, že 65 korun za 11, to je nesmysl. To prostě člověk nedá, protože se mu to zdá, že to je píčovina, a je to píčovina. Jo, tak to radši dám těch 75 za tu 15. Takže tohle z toho už bude moje čtvrtý GVC tape deck ve sbírce. Už mám tři. A tohle z toho je třetí stříbrný, pak mám jedno černý. Je to ještě špinavý, já to musím celý vyčistit. Tak to je ode mě všechno. Lidi, mějte se krásně a čau.